Televize ZAK. Jsme kousek od krásné vyhlídky a chci se vás jenom zeptat, jak se jmenujete? Anička. Jak se jmenujete vy? Eliška Fajfrová. A proč jste sem přišli na výlet? My jsme sem přišli proto, aby jsme si z toho výletu taky něco přinesli. Děkuji. A vy jste sem přišla proč? Tak se vás zeptám jinak. Co jste zatím viděli? Kde jste byli zatím? Byli jsme zatím na krásné vyhlídce. A kam půjdete teď? Nepůjdete někam na oběd třeba? Ne, půjdeme do města. Ahora do města. Já vám o tom něco řeknu. Tak mi to řekněte. Teď půjdeme do města se najíst někam. A co si dáte dobrého? Jestli tam budou mít řízek, tak si dáme řízek. A vy? No jestli tam budou mít guláš. Tak jo, tak děkuji. Ze Sušice Jana Dobrý Fajfrová, den. Televize ZAK. Hlásí se vám televize ZAK. Jsme kousek od krásné vyhlídky. No, můžu se vás zeptat, jak se jmenujete? Jana. Eliška Fajfrová. Má říct. Mě na něco se zeptej, já nevím, na co máte se ptát, paní redaktoru. Co vás zajímá, se zeptej. Co vás zajímá a proč jste sem přišli? No my jsme sem přišli proto, aby jsme z toho okolí té Sušice taky něco viděli, že jo? A vy jste sem přišli proč? Aby jsme si taky z toho výletu něco přinesli domů. Děkuji. My taky děkujeme a my teda jdeme do toho města teď, že jo? Dobrý den, hlásí se vám televize ZAK. Můžu se vás zeptat, jak se jmenujete? Jana Fajfrová. A vy? Anička Fajfrová. Proč jste sem přišli? My jsme dneska šli ulovit další štítky do Sušické pavučiny. A vy? No, my jsme sem přišli proto, aby jsme už těch štítků měli dost. Takže nashledanou. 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 Můžete jít do města. Ano, děkujeme. Poledne. Zatím praví poledne. Bimbali. Zvona. Slyšíš? Slyším. Ale bimbali. Bimbali. Maminka to slyšela. Kde jsou ty coury dvě? Tam. Řekni, coury, pojďte. Coury, pojďte. Strašně to bimbalo. Nebylo to moc slyšet, ale. Nevím. Ty natáčíš? Ty jsi mě napálila, jo? Víš, kde mám gumičku? Ne? Dala jsem si ji do kapsy. Aha.